Kubem. Takže Lukáš už je na trati a za ním pojede teda Filip Jareš a pak pojede Filip Goldman. Takže dva Filipové pojedou za sebou. Za sebou teda. A pak pojede Franček, teda Lech, Krištof Kupěc, pak Michal Žák, Jirka Brent, Petr Wolf, Tomáš Valerius, pak já, pak Jarda Štěch, Josip, Piotr, Jirka Dvořák, Roky Rok, Krupič a nakonec traťáci. Yes, man.